Jak být stoikem, když ti někdo sežere poslední proteinovou tyčinku? Vstáváš v 6, cvičíš, nehneš brvou, když ti spadne mobil na dlažbu a pak ti spolubydlící sežere poslední proteinovou tyčinku. V ten moment nejsi stoik. Jsi John Wick bez psa. Ale pozor, tohle je tvoje šance. Ne na pomstu, ale na praxi stoicismu. V reálu. Ne v knížce, on jí sežral. Ty s tím teď už nic neuděláš, ale ovládáš svoji reakci. A ne zapsat si ho na seznam lidí, kterým jednou v budoucnu odpálíš mikrovlnku, není stoická reakce. Stoická reakce je lhostejnost, poker face. Možná jen zvedneš obočí a řekneš, byla dobrá. Stoik nečeká, že lidi budou rozumní. Stoik ví, že někdo si dá do mikrovlnky alobal. Někdo ti sežere tyčinku a zapomene, že nebyla jeho. A někdo si myslí, že keto dieta je náboženství. Všechno tohle víš, takže tě to nerozhodí. Proč? Protože jsi přešel z módu oběť na mód boss. Jsi v kalorickém deficitu. Cítíš se, jako kdybys žil o vzduchu a nenávisti. A někdo ti vezme poslední zdroj štěstí, čokotyčinku z 20 gramů proteinu. Co teď? V ten moment stoik nasadí úsměv. A tiše si v hlavě řekne, ten člověk mi právě poskytl trénink sebekontroly. A to se nedá koupit. Ani v Jim Beamu. Každý blbec může udělat scénu. Každý influencer si na to natočí reakci a udělá drama. Ale ty si jdeš klidně uvařit ovesnou kaši. A víš co? Přidáš tam extra scoop proteinu. Proč? Protože jsi ho zasloužil. Ne za to, že jsi cvičil, ale za to, že si nevzal pánvičku a neudělal domácí Battle Royale. Epiktétos by ti řekl, nepatří ti ani tvoje vlastní tělo. A ty se zlobíš kvůli tyčince? Brácho, život je trénink. A každá ztracená tyčinka je šance. Šance stát se víc než jen hladovým mstitelcem. Šance stát se někým, kdo je nad tím. Doslova. Vlastně i váhově, protože už nemáš co jíst.